Já to ne, vystřel. Už jsi tady schodil kytaru, běž. Slyšíš. Vycouvej. Couvej. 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 To je pašák. Hodnej, pak něco dostaneš. Přátelé, je to tady konečně. Další díl kytarové zbrojnice a... Konečně jsem to dočkal. Konečně. Ano, ano, jak jsme to dlouho plánovali. 4 roky. Takže konečně Tomáš Bartecký v kytarové zbrojnici. A co nás Tome dneska čeká? Ukážu vám pár kytar, co mám. Pár taky ne, jsem se nedostal do skladu. A pedalboard. Ten je vyňuňanej, a to je právě důvod, proč jsme 4 roky čekali. Aparáty, jak to je teda zapojený a... Jak to zní, hlavně zahrajem si, že jo? No. Tak jdeme na to. No tak Tome, konečně vítej v kytarové zbrojnici. Ahoj. Ahoj. Hele, tak hned uděláme takový jako představení se pro i lidi, kteří vůbec, který třeba vlastně Tomáše vidíte poprvé, některý třeba mladší, že jo, nebo nevím, jo. Tak pojďme trošku představit vlastně, kdo seš a tak, tak řekni, kde, co je tvoje kapela? Narodil jsem se v roce. Tak moje hlavní kapela jsou Kurtizány z 25. Avenue, hraju taky ve skupině Vanastovy věci. A dělám písničky pro Anuka, točím desky Lucce a s Danem Landou jsem točil desky, jezdil šňůry. A s Lucí jsem odjel 2 šňůry, tak takhle. A nesmím zapomenout na kapelu Devil's Autumn. No jasně, to je takzvaná vánoční kapela. To je vánoční kapela. Jednou za rok na Štědrý den. 25. Bude to letos opět. Tak v Malostranský besedě 25. prosince. Jo. Dobře, dostaneš ode mě dárek. Ne. Dárky, ale od partnerů. Tady dostaneš tady úplný pytlíček. Tady úplný pytlíček. Můžeš si vybalit. No. Tak tady máš ode mě CDčko, naší kapely. Děkuju. Pak tady máš kabel, ten je od Vidary. Děkujeme Vidaře za... Ten se nestratí. Ten je výborný, je v něm nějaký stříbro a tak. Ještě to tak tam, to musí být. Ještě tam něco najdeš možná? Zlato možná. Nevím, je tam něco? Je to tak, trsátka. Jasně, trsátka Janíček. To ne jo. Podívej, takový jeden balíček. Můžeš i třeba na ukulele zahrát, kdyby jsi chtěl. To je můj sen. Právě, ale ve studiu nikdy nejsi. Tady máš právě od Coffee Audio. Skvělý. Se dělají výborný boxy. Aha. Posílají čepici. Boxy dělají, jo. No, kytarový boxy. Pěkný. Tak čus, chlapi. No, máme tady tričko od Furcha. Tak dostaneš tady jedno tričko od Furcha. Ty taky podporují zbrojnici, takže děkuju moc. Tak děkuju. Tak jsme ready na kytary. Vrhneme se na kytary. Dobře. Tak to je ale legendární kytara tohle, víš? To je legendární kytara Godin TC1. Jako Telecaster. Jako Telecaster, no. To je tak jako, viď. A je z roku 91, 92, jak jinak. Tu si pamatuju, v podstatě já si tě pamatuju hlavně s touhle kytarou, no. Už to je moje nejoblíbenější kytara. Teda, já si, že to je vidět. Tak. To teda ještě drží, jo? Ještě drží. Říkal, to je kytara z lípy. Ale původně jsem si myslel, že je z balzy. Všechno původní asi. Tak mechanika už je tam daná nová, protože ta stará už... Neladila. A už, no spíš tak už se vylomili a různě. Ona toho docela zažila hodně, ta kytara. No. Ty jsi celkem takový, jako řekněme, dynamický hráč. Hodně s nima pracuješ, viď? No. Ty krky a už jsem upustil od některých technik, jako je třeba... To už nedělám. Ne, ne. Hlavně na půjčených kytarách. Protože už byla zlomená a tak, tak už ji netrápím. Ale šlo to i třeba o ton. Sakra. Někdo používá vibrapáku, viděl, ty používáš. Vždycky. Říkal Petr Stanko, to je technika, ty vole.
A není ti líto třeba, že máš jenom jednu? Je mi to strašně líto a chtěl bych ještě jednu, nejlépe slonovou kost. Takže protože abych měl jistotu, že až by se něco, nedej bože, stalo, tak ať mám prostě ještě jednu. Takže výzva divákům, kdybyste no, někdo měl. Kdybyste někdo měl tuhle tu kytaru, tak já ji okamžitě koupím. Jo, takže Artisan TC Godin. Jo. A s tuhle kytarou hraješ jenom v kurtizánách? Nebo? Jenom v kurtizánách. Jo. A z Devils, no. Jasně. No tak jo, tak jdeme na další kousek nějaký. Nebo nám ještě něco zahraješ na ní? Tak, no jasně. Tak kousek Tommyho ještě třeba. Jsme přesedlali na jinou značku, tak co pak je tohle? To je Gibson Firebird Special Studio. Ta je z roku 2004 nebo 2005 a tu jsem si koupil, protože se mi strašně líbila. Jak jinak? Já to jsem dost taky atyp catera. A když jsem se na ní zahrál, tak jsem zase zjistil, že oproti té Godince mi víc pomáhá, dejme tomu, jo, jak to říct. Tak třeba omylem. Tohle je úplně skoro stejná, viď? Tu jsem si koupil jako první a pak jsem usoudil, že si musím koupit ještě jednu, protože když jsem si vzal tu Godinku na písničku, která by byla ve stejném duchu, tak ten zvuk je o něco subtilnější, dejme tomu. Tohle jako víc tlačí, tahle kytara. To jsou přece jenom klasický humbuckery. Tam to jsou takový zvláštní snímače. Tam je slyšet každá struna zvlášť a moc ti nepomůže ta kytara. To jsou takový pomocníci. Jasně. No a tuhle tu fialovou používám o půl tónu podladěnou v písničkách, který bychom jinak nevyspívali. Třeba Maso. Koukám, jak to tam máš oblepený, to máš... Takže tohle to je bohužel trošku vada na kráse, dejme tomu, ale bez toho já nemůžu hrát, protože ten ostrý struník a o tu kobylku tady jsem si vždycky urazil, tady ten mozol, takže teď mám fáč na ruce a takhle tu gafu. Pořád vyzývám různý kytaráři, jestli by nevymysleli nějaký můstek, prostě průhlednej třeba silikonový, ale aby to zase nedrhlo a tak. Není to jen tak. Já si pamatuju tebe z koncertu, že většinou od půlky koncertu už jako na těch kytarách byla krev. No, tak toho už bych se rád vyvaroval právě. Jo, to je drsný. No tak jo, tak hele, nádherná kytara, jdem na další. Jo? Dobře. To jsem zvědavý, co tohle je za kousek teda. Tak tohle je moje vlastně úplně první kytara, s kterou jsem začal jezdit pořádný první koncerty. Nejdřív mi ji půjčil, pak mi prodal Jarda Stanko z kapely Kokrment. Tak jsem jako vysondoval, že ta kytara je z roku 1970, je to japonská kytara,
této značky, kterou nikdo nezná. Co to tam je napsanýho? Marchis. Jo. Marchis, a je to evidentní, že to je starý Japonec, protože má ještě tu velkou hlavu, kterou pak zakázali to samozřejmě nevím, dělat jo. jako takový prostě plagiát. A co je na ní asi nejzajímavější, že je úplně úžasná, lehká, a já už vím proč, protože je z překližky. Hraje hodně na hlas, víš? Takže hraje hodně na hlas a jsou tam ty starý kurtizány strašně cítit. Tenhle ten riff, co jsem teď hrál, ten jsem složil předevčírem a vlastně jsem oprášil starý riff a ten byl... To je prostě. Tak a to je vlastně pravda, že s touhle jsem tě asi vydal s kurtizánem, no, ale... No. Na tu jsem hlavně aplikoval teda hodně tu svoji techniku. Tuhletu a... tak dlouho, až jsem jí skutečně zlomil. Opravdu, jo? Až jsem jí zlomil, potom se ještě nějak dala dohromady a potom jsem byl v nějakém bezvastavu, takže při jednom koncertu jsem jí vzal a rozmlátil jsem jí na pódiu na sračku. A pak mi to bylo strašně líto. Byla ve skříni, říkal jsem si, to přece není možný, a že pojedu z Lucí šňůru, tak jsem si říkal, tak to je výzva. Tak já si jí omluvím tím způsobem, že jí dám dohromady, nechám jí dát dohromady a vemu jí na tu šňůru, tu velikou, jako, jestli to teda, jestli to zaslouží. Takže. Stalo se. Standam Papež mi to rozmluvil, říkal, hele, do toho dáš takových peněz, to si za to můžeš koupit jako novou. Jo. Říkám, to nemůžu za prvý a za druhý to udělám. To je hezký. Tak jí dal takhle krásně dohromady. A ještě dostala dárek Gibson mechaniku tady tu, které, jak všichni říkají, úplně k ničemu, že se okamžitě rozbije, ale patří tam. A ještě upozorňuji na zvláštnost na umělohmotný kameny na struníku, protože ty vazby jsou potom úplně jiný. Tohle prostě zjistíš jenom, když to máš. Jo. No tak jo, tyjo. Tak jdem na další. Gibson. Gibson SG, rok 77, samozřejmě taková Black Sabbath kytara, nemůžu si pomoct. Kde jsi ji pořídil? Tak tato, tu mám půjčenou od PBH, to je ještě limitka taková s tímhletou velkou harmoničkou jako struník. Aha. A já mám z roku 80, taky krasavice, ale ta je v tom skladu těch 12-tovek, takže jsem si dovolil vytáhnout, takže mám taky rád SGčka. No. Dobře. Čím jsou pro tebe třeba zajímavý tyhle kytary? Je pro mě, jak neuvěřitelně pohodlně se na ní hraje, jak je lehká, samozřejmě záda, že jo, tyhle ty věci, no, akorát... mi asi moc nesluší, všichni říkají, že je moc malá na mě, ale to je mi jedno, ale takhle ve studiu je prostě fantastická na sola, na tyhle ty věci. Hodně asi prolejzá. Úžasná, úžasná. A vždycky, když jí vemu, tak ty nějaký sabaty jako vlastně se vytvořejí. No. Tohle je nějaká krasavice, víš? Tohle je krasavice. To je Gretsch Silver Jet, ale tenhle má ještě takovej kouřovej odstín takhle. Tak ta je z roku 1990 a tu jsem si koupil v New Yorku v takovém nádherném obchodě v bazaru. Strašlivé peripetie to stálo, ale nakonec jsem si ji přivez a takhle ji teď pěkně mám. A
tak Gretsch, no, co k tomu říct, zase velice zvláštní snímače, který jako kdyby ne a ne je pořádně, že jo, osolit, že pořád tam má jakou brzdu a je to nádherně nakřáplý. Takže ta nahrála Ubiquity a tak. Taková drzá, viď? Je drzá. Parádní, krásná kytara. Díky. Máš ještě nějakou, co nám chci ukázat? Určitě. Tak pojď. Čověče, to znám. Sovaná stovky, to víš? Sovaná stovky. Ty jo. Kolikrát jsi to už hrál, tuhle písničku? Mockrát a stejně ji doteďka neumím, takže vždycky se musím nadechnout a říct, ty jo, tak, že tam hraješ sám tohle na začátku a to seš teda jak nahej v trní. No. Nesmíš to podělat, víš? A kolikrát jsi to podělal? Mockrát. Jo, mockrát. Jo. Zdravíme Roberta. Ale důležitý je nedat to na sobě znát. No a co pak je to teda za kytáru, prosím tě? Tak tohle je Fender Stratocaster rok 78 až 81. To by se musel sundat krk, aby se to zjistilo přesně. A tu jsem si koupil teď nedávno, protože jsem takovou kytaru vždycky chtěl, ale nevěděl jsem, jak na ní jako hrát. Co s ní, co mi jako způsobí. Tak tato mi způsobila, že si asi koupím klobouk z Tecna a... protože na to hraju v pořád country takový. Já nějak mě svádí k tomu. Je nádherná, je strašně těžká teda, to je masakr. Není to moc na koncerty, jo? Není, no, pro mě určitě ne. A miluju tady ty velikánský hlavy. Myslím, že to je nádherná, nádherná kytara. Taky mám rád ty velký hlavy, jako no, to je... Tak to jsem si splnil, sen. Jo, tak ty jsi do toho country ale opřel, koukám. To teda. Já jsem kdysi takovouhle kytaru měl a v nějaký slabší chvilce jsem jí daroval synovcovi a teď mě to strašně mrzelo. Říkal, tak to byl japonský Telecaster z roku 87, no a teď jsem sehnal v kytarách v butiku v Modřanech tady tu z roku 90. Takovouhle nádhernou, medovou, úžasnou. No a to je jako úplně, že jo, takový zvonečky. Taková. No, a ty jsi říkal, že to bude dvoudílný. To takže... strašně jako se mi ta kytara líbí, jenom vždycky, jak jsem mluvil o těch velkých hlavách. Tak u toho Telecastera je to opravdu drobeček, ale u něj mi to vlastně tak jako k tomu patří samozřejmě, ale vyřešil jsem to tímhle způsobem. Protože tohle je taky Telecaster, ale tu hlavu už má pořádnou. To je v pořádku. Jo, rozumím. Takže Telecaster Deluxe. Rok 73. Krasavec. Takže to je z roku 1973, tu jsem si strašně přál, protože jí má David Koller a já jsem na ní pořád hrál u něj. A pak se mi podařilo teda koupit. Potom jsem jí jako idiot ve slabý chvíli prodal a ona, teď jsem měl narozeniny 5. července
A 4. července mi zavolal Štěpán Drábek z kytar, že ta kytara, že ji tam mám. To je ta tvoje původní, jo? To je ona. Ty jo, tak to je zase štíkro. Že jsem mu to říkal, že mě to mrzí a mám jí zpátky. A ještě na narozeniny. Vyložení narozeninový dárek. To teda. Koukám, tam má nějaký speciální... Ano, nějaké... tak to je speciální nula, který se jmenuje speciálně, ale já jsem to zapomněl. Taky kompenzovaný... A je to kvůli ladění, protože s těmahle staršíma kytarama zkrátka může být občas trošku trouble, no. No a co dá? Taky teda má takový netypický oproti jiným. Koukám, snímače. Snímače jsou naprostý a typ. Zase, když na ní hraju, tak... Ty basové struny s těma vyššíma dohromady, taková zpěvačka to je. To je mnohem jako brilantnější, víc, no. Vyličitelnější. Tehdy vlastně jako Leo Fender říká, hele, musíme udělat nějakýho mm-hmm. jako něco jako odpověď Gibsonu, že jo? Ale, a to má humbuckery, ale jiný, jako víc fenderovský. Že? Tak to se mu povedlo. Jo, jo, právě, to je zajímavé, že to nezní jako klasický humbucker. A to tu vozíš na koncerty, nebo? Ne, já jsem ty kytary nejdřív jakoby vozíval na koncerty, ale pak jsem usoudil, že to nebudu dělat. Prostě na té kytaře časem vždycky něco začne chybět. Třeba kámen. Tak jsem si řekl, tak to ne. Tyhle ty krásný, drahý, ty budou do studia. Dělníci jsou tady. Jo, jo. Ne, to znamená, že se nepodívají do studia, ale ty jsou primárně určený na živý hraní. Máme ještě nějakou kytárku, kterou bys... Máme! Jo, tyjo, to je dlouhý díl. Ale jdem rychle. To je úplná nostalgie pro mě, tahle nota. No. To k té kytaře i patří. To k té patří a proto jsem jí chtěl. Takže jsem si ji koupil. Zase to jsou jiný úplně sféry, kam se s tím dostaneš, touhle kytarou. Mě to na ní svádí hrát přesně takovýhle věci zkrátka. Takže tohle je Fender Jazzmaster, je to relik a tenhle je z roku 2001, tuším. A to jsem taky koupil vlastně náhodou, že ji někdo nechtěl, jako nevhodný dárek. A to provedení je prostě luxusní, je nádherná. No a ty máš ještě nějakou podobnou, víte? No, myslím si, že když má člověk takovou kytaru, tak by měl mít ještě jednu. Ale tohle je teda hodně sexy kousek. To je. No a právě, když se podíváte, myslím si, že by ty kytary měly být takhle. Dvě. Ačkoliv vypadají dost podobně, tak jsou každá teda podstatně jiná. Ten nejzákladnější rozdíl je kratší menzura u toho Jaguara. Aha. Takže se na to hraje úplně jinak. A pokud tam má člověk jedenáctky, jako já třeba teďka, tak mám pocit, jako kdyby hrál na nějaký zvonečky, nebo ten odpor jako skvělej. Prostě nádhera. No, a tak nám teda i představ. Co to je za kytara? Takže tohle je kytara Relic, jako rok 63. Custom shop. Úplně luxusní provedení kytary. Je taková voťupaná a má taky ty narezlý šroubky. Zkrátka vypadá, že je stará, ale že na ní byl někdo hodně hodnej. Popraskaný lak jen tak lehce. Takže to je poslední kytara, co jsem si teďka koupil a tím jsem to asi završil teďka na delší dobu. Fender Jaguar. Fender Jaguar.
To si tak jako vybavuju třeba Nirvana, ne? On na ně hrál, na ty Jaguáry. Nirvana, pro mě hlavně Cure třeba. Takže to jsou ty zvonečky, mám to nějaký delay někde. A nesmírně inspirativní kytara. Okamžitě tě napadají věci. Což platí o každý té kytaře, protože jinak bych si tu kytaru nekoupil. Ale v momentě, kdy mě na ní začnou napadat písničky, tak vím, že ke mně patří. A zdar. Tak jsme se přesunuli na akustické místo. Ano. A abych vám teda ukázal svoje 3 akustiky, každou používám něco jiného, logicky. A tady ten Gibson Jumbo je taková kytara, která jezdí všude se mnou. Cestovní. Cestovní, nahory, na chalupu, všude. Táborák, protože... jo, taky. Ona přežije i táborák, protože to není masiv, takže se neskroutí nic a když se nedej bože stane to neštěstí, že mě někdo požádá v restauraci o nějaký výkon. umělecký, tak ta to vždycky schytá tady ta. A zatím to všechno přežila, takže složila spoustu písniček. Takže tu mám velice rád a to je takový držák, který je se mnou všude. Taková. To je Greta, to pak můžu třeba ještě rozebrat, jak je to prostinké, protože já jsem v tomhle dobrý udělat riff, který působí složitým dojmem, ale je to jo, tak vlastně natočíme nějakou lekci potom, jo? Dobře. Lekce Greta. Kalika ta kytara. Ano, ta kytara. Tak tu jsem prostě dostal jako dárek od firmy Furch. Mohl jsem si vymyslet, jak bude vypadat, co na ní bude. Takže jsem se rozhodl takhle, že bude černá, budou tam lepčičky a kulečníkový koule s 25. Je skvostná a je to úžasný nástroj, který bych si nikdy nekoupil, takhle kvalitní akustickou kytaru. A tu používám s vanastovejma věcma na koncerty, jezdí live, protože je úplně na to ideální. Hrad, a jaký na live jako snímáš? Máš tam nějaký snímáč? Ano, tam je v kobyle snímáč a ve vnitře mikrofon. Jo, to je ten LRB s Antem. Ano, a ty si můžeš navolit poměr mezi tímhle a tímhle. Jo, mezi mikrofonem. Jak moc to má být ten drát a jak moc to tělo. Máš to nějak jakože pořád stejně nastavit? Mám to 50-50 v podstatě. Takhle to řeší zvukař, si říká, jak to mám udělat, já to neřeším. Že je spokojený, když je to spokojený. Půl na půl. Zvuková zkouška probíhá po každý takhle. Díky. Je to ta vyšší řada. Už, tak já myslím, že je to na té kytaře vidět, že to není žádný Bčko. To je fakt krásná teda. Je tam teda, nevím jestli bohužel, nebo jak to říct, jsou tam 12 struny elixíry, protože podle firmy Furch je to tak správně. Takhle to dávají s těma 12. Já bych si tam osedal 11, ale jsou tam 12, protože to tak má být. Řekli ti to, tak to řekli mi to, takže jako, já to lovček trošku jako cítí, když bych na to měl třeba 3 hodiny hrát někde na Mejdanu, tak to o tom bude vědět. Ale tak trénink, dobrý. Krasavice, no vidíš to. Tak jo, tak máš ještě jednu, viď? Ještě mám jednu. No tak ale ovšem tohle je
To je velkolepý. To je velkolepý a proto jsem si ji pořídil, protože působí velkolepým dojmem a já jsem po té kytaře vlastně nechtěl nic jiného, než že bude v obýváku dělat jako ozdobu. A k mému překvapení ji naprosto běžně používám při nahrávání ve studiu, protože se na ní hraje velice pohodlně jako akustická dvanáctka, aby si se dostal na všechny tyhle ty polohy bez toho, aniž by si musel nějak strašlivě mačkat, je boží. Takže ona má takový papírovější zvuk, ale v té nahrávce tu nahrávku nesmírně nadechne. Tak je teda, takže a barva je prostě jiná. Takže nakonec holka se ukázala, že taky i něco umí, nejenom že nádherná, ale ale je to teda, víš, co to je? To je Gretsch? To je Gretsch. Má to jaký model krasavec. To je kráska. Teda. Model. Model kráska. Hele, je to tady napsaný, ale já to nepřečtu. Ale to se stejně nedá koupit tady určitě už. Ne, je, už asi po 150. říkám, že miluju velký hlavy, no tak to jsem tam nemohl nechat. Tohle je krásný. Tak nám něco zahraj. Tak jo. Vánoční píseň. Děkujeme ti. Tak to byl akustický set a my se vracíme zpátky do tvého studia. Ano. Střih. Teď se dostáváme ovšem od kytar k aparátům. Koukám za tebou hradby, ale i maršálů, i různých jiných věcí. Tak nám to pojď popsat, prosím tě, ten tvůj zajímavý systém. Mm-hmm. Takže používám dvě hlavy. Orange je na horní bednu a VHT je na spodní bednu. Orange má takový zvuk, který prohrne celý koncert. Případně ještě druhý kanál, takový crunch. A VHT je na ty spotky a sola. Buď používám jeden, anebo oba dva dohromady. Jo, takže jeden hraje pořád. Vlastně. Jeden hraje pořád orange a VHT se přidává. Ještě se teda bavíme o tom setupu pro kurtizány. To je setup pro kurtizány. Jasně, jasně. Pro vanastovky mám orange a mesa bugy. Ale princip je stejný. Zase jedna nebo druhá bedna, nebo dvě dohromady. Ještě k těm bednám, jenom jak jsi říkal, teďka jsi říkal, že tady máš vlastně jiný, než hraješ na koncertech. No na koncert mám normálně orange bedny, dvě dvanáctky a normálně čtyři, takhle dvě bedny. Že mám jako dvou dvanáctku a čtyř dvanáctku. A vozil jsem čtyři bedny, to si dvě pamatuju, Bčka, dvě Ačka. Ale nějak to už nekvituje nikdo to nechce nosit, nikam se to nevejde. Vej, ten klub je malej najednou. Tak ještě teď, když jedu třeba souběžně s těma vanastovkama, tak tam mám ty čtyři bedny. To řeším takhle, že mám čtyři bedny s vanastovkama a dvě bedny s kurtizánama. No. Hold. Jenom. No tak jo, hele, tak pojďme teda k tomu aparátu. Tak nám asi třeba zahraje, jak to zní, jako jak to používáš a tak. No. Tohle je ten kanál, tady ten, teď se rozsvítil. Jakoby nějaký víc kreslený. Takovej, ne, právě že míň. To je ten na takový vybrnkávání.
momentě, kdy jdu na refren třeba nebo něco, tak se tam dá ten základní. A když je refren třeba, tak přišlápnu ještě VHT. Takhle, takže ty máš vlastně jako ten, ještě teda to je, prosím tě, jaký model Olinže? Rockerverb 100. Jo. A on má teda dva kanály, ty přepínáš. Má dva kanály, oba jsou upravený od Tondy Salvy. Tady je takzvaný jump na sola, že se to nakopne, odbrzdí. Jasně, jasně. A tady na tom kanálu, protože ten byl opravdu úplně čistý až moc, tak tam předělal takový lehký zkreslení na takový crunch. No a takže mezi těm, tady chodím mezi těmhle dvěma kanálama plus to solo, ten jump. Což je jenom hlasitostní skok. Což je prostě, že se to sešlápne. A je to odbržděný. A ten, to VHT používáš někdy samostatný? Nebo ne, samostatný nikdy. A používám na něm tyhle oba kanály plus ten equalizer, který funguje jako tady ten jump, taková. Jasně. Takže to je taky na sola, anebo tady ten klasický. Kterým doplňuju. A teďka slyšíme range. Jenom VHT. Jenom ten VHT. Ale ty to nepoužíváš samostatně, jenom na přikrmení. Jako třeba na to někdy dojde. Ale princip teda máš hlavně teďka, že to máš jako na... Tohle je hlavní zvuk, tenhle se k tomu přidává. V případě teda těch kurtizán, to jede půlku koncertu v podstatě oba dva. Protože co je víc než jeden aparát, co dva aparáty. Tak, ale snažím se to dělat tak, že ho přidávám, aby bylo slyšet, že se přidal ten druhý aparát. Aby to působilo dojmem, že jsou tam dvě kytary. Jo, jo. Tak nám to ukáž, jak to vyzní jakoby single. A pak... Takže single a přidám... Oh, no, dobrá, dobrá. Takže... To je fakt jako masivní nárůst, chápu, že to chceš mít pořád skoro zapnutý. A ty dvě bedny taky dělají teda hodně, no, jak se jedna přidá. Dělají, no, a samozřejmě, když máš ty čtyři bedny, tak máš ty zvuky vedle sebe, takže je to ještě markantnější, že se přidala druhá kytara, protože je prostě po něco vedle najednou se přidá. Tady se přidává dole, já už jsem se hádal dost kvůli tomu. Jasně, no ono to ještě jiný, že co slyšíš ty, že na pódiu a co leze jakoby ven, jak je to a jako... pokud bys si používal stereo efekty, já jako mám to ve stereo, ale moc na tom nelpím plně, tak když jsou vedle sebe, tak je to zase jiná. To je jiný, to je pošušňáníčka už pak, no. A on to rozhazuje dopředu, venca, pravá, levá, takže ono to tam jako je. Jasně. A já to mám v uších, takže já ten pocit to... vlastně mám, že mám dvě kytary. No. Jsi říkal, že teda máš Orange, ty tam mají asi stejný repráky, co máš tady, ne? Máte štěstí, že okolo jsem odborník. Ano, určitě jsou tam selečny V30. No takže to je to tak, že do toho vede párák do těch dvou ze siku, vstup, a zezadu stereo jack na přepínání těch právě kanálů. A dvě bedny, každá prostě každý ze sích má svoji bednu. Tak. Ještě mě zajímá teda lehce, aspoň ty vanastovky, tam si říkal, že máš trošku jiný aparáty a jiný jako setup, sice ho tady nemáme, tak můžeme aspoň jenom tak stručně. Tak tam jsou opět dvě hlavy, jenom je to v reku všechno, jako efekty mám TC Electronic Multi Effect, a nemám pedalboard, ale MIDI controller, kde jsou naprogramované písničky a pak jenom šlapu. Jasně. A všechno se stane jedním sešlápnutím. A princip jako základního zvuku z aparátu je vlastně stejný. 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 Přidává se, tam je teda ta Mesa Boogie jako druhý aparát a tam fouká ta Mesa Boogie. To je nějaký rectifier. No. Rectifier. A ten první aparát je... Orange, to je taky rockerverb, ale výroční bílej, který má takový vychytávky, jako je třeba atenuátor. Jo, že to hraje potichu. Že to hraje potichu, ale zvuk má stejný. No,
u těch vanastorek to právě používám. Fakt, jo. Protože abych tolik neřval na pódiu, mám sluchátka, takže to je jedno. Jo, jo, jo. Takže tam to používám. A má ještě takový, že ten druhý kanál nemá právě jenom čistý, že ho má trošku. Jo, jasně, jasně. Nakreslený, když chceš. A ještě má velkou vychytávku a to, že má jako power ze zadu. Jo. Takže standardně dělám něco jiného, než bych chtěl. Vždycky zapomenu na to, že má zapínání vzadu. To je výhoda mít dva úplně rozdílný aparát. Úplně rozdílný aparát. No dobře, tak to máš teda pěkně udělaný. Mm-hmm. No a nezbývá teďka, než se vrhnu na zlatý hřeb. Ano. A tak jo, tak tyjo, tady to je teda umělecký díl, bych skoro řekl, viď? Pedalboard. Jak jsi vůbec přišel k tady té barevné kombinaci? Je to nějaká tvoje... Já mám oblíbenou červeno-černou, ale pochopitelně, když se rozhodne, že budeš mít celý pedalboard červeno-černý, tak to vyžaduje chvíle majistý kompromisy, že zrovna tenhle efekt, co tě moc baví, si tam dát nemůžeš a tak dál. Případně si to sám doupravit barevně. Zkrátka, aby to sedělo. Takže jenom tady ve firmě Line 6 selhal. Škoda, že prostě delay jsou zrovna zelený. Zkreslení je červený třeba, který jsou tě nepotřebuje. Tak nemůžeš použít delay, to je jednoduchý. No tak jo, hele, tak nám to tak nějak zkus postupně představit. No, takže od firmy Voodoo Lab jsem úplně koupil ten hlavní jako rám, nebo jak to říct. Na čem jsou ty pedály. Na čem jsou ty pedály. Jasně. A pak jsem začal teda konstruovat tady tu věc, až jsme se dopracovali tady k té liště, protože mi s tím pomáhal Tonda Salva. Ty jsi měl nějaký asi koncept, co by si chtěl, aby to umělo, že jo? Já jsem měl koncept, že se šlápnu jedno tlačítko a stane se spoustu věcí. Jasně. Přepínání kanálu na zesilovači, přepínání MIDI kanálů v efektech. Přepínání jednotlivých aparátů. Přepínání aparátů. To znamená každá písnička v tempu, co se delayů týče a tak. Jasně. Prostě si s tím fakt vyhrát. Jsi to posunul hodně dál, než jsi to měl dřív, viď? Tohle je můj třetí pedalboard, takže už jsem měl... Kolikže to trvalo? 4 roky? 4 roky jsem ho stavěl. Neříkám, že jsem ho měl 4 roky na stole a měl jsem v ruce pájku. V té pájce já nejsem dobrý páječ, takže naštěstí jsem objevil tohle, což jsou takovýhle jacky, který se prostě jenom nasazují princip jako anténa třeba. Vnitře jehla, na to člověk narazí, přišroubuje a tím to prořízná, propojí. To je značka... George LS. Jo, jo, jo. To už se je hodně dlouho, taky jsem o nich kdysi. To byly první nepájecí, který se snad tak vyrábili. No. No a když jsem objevil, že dělají červenoč. No tak to byla jasná volba. Asi jsem kvůli tomu na to čekal asi o 3 měsíce díl. Ale vyplatilo se, jak vidíš. Pak jsem hledal teda efekty, které by mě bavily tam mít, aby, protože ten prostor je omezený, tak aby to skutečně něco umělo. A v momentě, kdy se to začalo chýlit ke konci, tak jsem usoudil, že tomu pedalboardu chybí nějaký oči, nějaká duše, něco, aby vypadal jako živej. A za to ti děkuju, protože ty jsi mi našel tady tu věc úžasnou, tenhle status, který mi říká, co mám dělat. Co se děje? Takže jde sem, zapni si efekty. Máš baterky. Fakt jo, tak to, ty tam tady ty zkazy. Máš playlist. Tohle je set, jako na, když se dělá zvuková zkouška. Máš zatejpovanou ruku, máš trsátka. Tak to si děláš srandu. Zařídil jsi guest list a do toho. Ježíšmarja, to je dobrý. Myslím, to je jako koruna na závěr a tohle je výborná věc, to je přijímač kosmické energie, bez toho by to vůbec nefungovalo. No a celý jsem to teda pak chtěl nějak korunovat casem pořádným, takže tady kluk, s kterým mě seznámil Tonda z Českých Budějovic, Kosmy, takže jsme upekli na zakázku tuhletu nádheru, kde bylo spoustu úskalí. Například tohle, tak s tím si jako hodně vyhrál. Tady ta gilotina, to se mu povedlo.
To vlastně odendá, že bys tam mohl nastrkat. Abys tam mohl nastrkat ty jacky všechny. Kolečka samozřejmě, madla, všechno, aby bylo přístupný a praktický, což všechno funguje. Je moc šikovné a dobře to dopadlo. Cosmi boards. Vřele doporučuju. No a potom jsem si ještě říkal, že by měl svítit ten pedalboard. Ale že tam přece jenom tak nenalepím ledky z Hornbachu. Takže jsem vymyslel opravdu úplně úžasnou lištu. Barevně jsem to vystříhal, všechny ty filtry. Jenomže my jsme tam ten pedalboard dali napevno. Takže jsem to všechno musel dělat, když už byl v tom. Takže až budu příště dělat pedalboard, tak to udělám nejdřív, než ho tam dám. No a ten, teda ten tvůj jako mozek vlastně, to, tak to je co přesně? To je poměrně už dneska známá. Tady ta lišta Boss ES8 umí to různých věcí a z toho využívám opravdu minimum toho, co to umí. Takže on přepíná mezi kanálama, mezi aparátama, volí buď jeden, druhý nebo oba, potom zároveň může přepínat jejich kanály, potom funguje jako smyčka těch efektů, že každý ten efekt je ve své smyčce a člověk prostě si nastaví, který ty efekty mají fungovat a který ne. Takže v podstatě je to tak, že ty pedály nejsou jakoby v signálovém řetězci, ale je tam jenom přiřadí, když je potřebuješ. Ano, ano. Yes. Vlastně to celý takhle na začátku se tam člověk vstoupí a tady je výstup a tady to všechno jsou ty smyčky, který si tam člověk přiřadí tím, že to takhle označí. Takže teď jsem si tam přiřadil 4. Když to tam není přiřazený, tak to přes ten efekt vůbec nejde. No. Pak to umí MIDI teda, že jo? A potom MIDI, takže můžeš mít až 8 různých efektů a ty samostatně ovládat přes MIDI jejich kanály, jejich presety, jejich banky. Jasně, jasně. No tak jo, tak se jdem teďka podívat asi na jednotlivý pedály. Dobře. Jak je ty používáš, jaký máš rád ty z nich zvuky nebo tak, k čemu je má. A pak se posuneme později k tomu, jak to vlastně celý používáš. Jasně. Dobře, tak jo. Takže ty efekty, seřazený je to, jednička je kvákadlo. Kvákadlo je klasika. Pak je to za kvákadlo? To je Voodoo Lab a umí ještě autovách. A ještě má možnost... Máš tady 4 presety, které si můžeš ještě ty sám jako přenastavovat a je to... efekt do jedné písničky, dejme tomu na chvilku. Super. A to máš vlastně už rovnou zapnutý, když si zapneš ten preset. Nemusíš dělat takový... On je v tom, on je, tohle kvákadlo je atypický v tom, že ho nespínáš tím, že na něj šlápneš, ale že je zaplý pořád, že tady má on jo, off. Jo, jo, to znamená, když já vletím na to solo třeba, tak už mám zaklý kvákadlo v tu chvíli. Jasně. Nemusím ho spínat. A jaké ho mám proto, protože je černo-červený. A máš rád značku Voodoo Lab. A mám rád značku Voodoo Lab, moc. Takže dvojka. Dvojka a trojka je tenhle ten efekt, který jsou vlastně dva efekty v jednom. Je to od Tondy Salvy Annihilator. Mě to udělal KHDK. KHDK. Mě to udělal i na zakázku, že to je opravdu rozpůlený teda a je to tenhle efekt, to je booster a tenhle to je oktáver. Takže ten oktáver, ten mám v tom řetězci první. Že máš vlastně jakoby dva efekty v jedné krabici. Ano. A oktáver jde první a až za ním je pak zkreslení. Jasně, pořád. A ten oktáver je opět velice unikátní v tom, že na něj lze hrát akordy s ním, což jsem si vždycky přál, ale takový oktávr jsem nikdy nenašel. A ejhle, je tady. Uka. Takže ukážu to bez něj.
nafoukovač. On ti nafoukne z těch. Tam ta oktáva. Hmm, to je fakt, jako mám taky oblibu v oktáverech, takže chápu jo. To maso, co tam jako se děje pak, no. No, druhá půlka toho efektu, teda je ten booster a ten je... Pro mě třeba ideální v omylem. Takhle. V podstatě nakrmíš ten aparát už zkreslený, takže jdeš do většího zkreslení, že jo? No. To je vlastně jenom... Ale takovýho až jako fazovýho... Jo, jo. A to je vlastně pedál, který nějaký signature toho kytaristy z Annihilator. Ne. Misfits. Teda Misfits. Jo. A je to původně, je to od Ampegu basový efekt, který přidává ty koule. Takže on si to takhle, takže to je vynálezce genius, skvělý, děkujeme všichni. A teď jsem si uvědomil, protože jsem ho měl pryč a zjistil jsem, že už bez něj nemůžu existovat, že jsem takový tenoučkej bez něj, tak mi Tonda půjčil prototyp, který tam měl, abych měl zatím na co hrát. A mě vlastně napadlo, když je to basový aparát, aby si ho vzal Rub basák z Kurtizán. Tak na to hraje už taky, že? A jsme takhle nafouklí, doba, boží, nafoukaný. Nafoukaná kapela, co víc. Tak jdeme na další pedál. Takže čtyřka, to je nakopávadlo. Opět Tondy. To je Salvation Audio. Tady ten nádherný skejťácký design. On nech tam měl víc těch kousků, mi dal vybrat. Tady, to je z prkna, že jo, udělaný. Skejťáckýho. A našel jsem tam... Tuhle barevnou kombinaci, takže to klaplo. Ještě ty ledky by mohly být teda červený. On mi je předělal na červený. Já si říkám, to jsme domluvený, samozřejmě. Takže to je Tonyho Tone Wheel Booster v podstatě, čistý. A je to... Takovýhle jenom tu se zvedne celou tu. Aha, a takže a ten booster z toho Annihilatoru je teda jiný jako typový. Ten je... Tam je to jasný. Tohle to ne, vlastně ani moc nemění zvuk. Prostě to takhle zvedne. A tam ten to tam napustí. Tenhle to opravdu prováže. Jasně. Taký lepidílko. Jo. Tak jo, tak co dál? Pětka, to je POK. Naštěstí dělají tady zmenšený verze. Nechci říct, že je to samý, jako ta krásná s těma táhlama, ale splní to ten účel. No, takže já to používám takhle, takový varhany, jako lehce. Tak. Božský efekt. Strašně inspirativní, hned na to skládáš. Takže sedmička je delay. Což je ten Line 6? To je ten Line 6, M něco. No, M5, myslím. M5. No. Já z toho používám asi momentálně jenom delay a asi 6 druhů delay používám. Tak nám ukáž, jaký delay používáš třeba. Takže tohle je klasický digital delay. To je na nějaký solo, jen tak lehce. Myslím, že vycházeli z toho TC Electronic slavního. Pak tam máme tenhle miluju. To je Lores Delay a popíšívám ho... Abych rozrušil diváky. Abych rozrušil diváky. Trošku psychadely. A takže třeba na Ruby hrajou... No a když to vydržíš a máš čas, uděláš. No můžeš si s tím blbnout, že jo?
echo je tady ještě. No, tak tak. OK, tak to a ještě dobrý ten třeba reverzní, ten mám taky rád, ale ten jsem ještě jsem... Hele, takhle. Já jsem se doteďka učil, snažil, aby to fungovalo. Teď se snažím, abych se s tím naučil. A všechno, co to umí, tak z toho vymáčk. Takže teď jsem tak třetině cesty, dejme tomu. Procesu. Dobře, tak další pedál. Takže Eventide tady, harmonizér. Úžasná krabička. A u ní jsem potřeboval takovou věc, protože ty zvuky jsou dost jako spaced, aby ten efekt byl jenom na jeden z těch zesilovačů. A ten jeden zesilovač byl prostě bez něj. Jasně. Aby to pořád držel pohromadě, aby se to nerozpadlo. Takže jeden z těch spaced třeba efektů. Například, co používám asi nejčastěji, tak je tady ten, který právě dodává takový klávesy, takže v refrénech to mám, ovšem pouze na ten orange, tenhle jde bez něj. Že třeba refrén muše. Je to prostě další nástroj tam. Další vrsta. Potom tam mám takovou úplnou divočinu na závěr, když už je vyhráno na koncertě. Takový prostor pro to opravdu se vyřádit. A... No, tak to jsou efekty takhle, všechny. Takže kombinace těchto efektů, přepínání těch kanálů mi konečně uspokojilo. Tak to je. Ještě teda vidím na pedalboardu dvě takový, vidím ladíčku. Ladíš hodně, nebo ti to ladí někdo i? Dostávám to naladěný pouze v momentě, kdy mám kytaru, na kterou hraju další písničku, ale potřebuju to dropnout na D třeba, podladit, tak to dělám samozřejmě tam. Jasně, to nějaká Dario koupí. Dario a taková přišla mi, že se jim jako designově dost povedla a jak je tam málo místa jsem měl, tak je skvělý, že ladí nahoru dolů. Že ten rozptyl je prostě větší, než když by to bylo do stran. Jo, pěkně. No a teda ještě zmiňovaný status. Takže status. Status je krabička, která toho umí strašně moc a já z ní využívám jenom tu jednu věc, co umí, a to je, že ji používám jako display. A jelikož jsem chvílema v momentu, kdy stojím nad tím pedalboardem a teď si říkám, sakra, co mám zmáčknout, trojku nebo čtyřku? Třeba další jako další pasáž. Jako pasáž. Co je vlastně teď je solo a kde, na čem mám solo? Takže... Tady mám, kde se nacházím a co bude příště. Takže další krok mám zmáčknout čtyřku. Další krok mám zmáčknout pětku a po pětce jdu na dvojku. Takhle. Všechno mi to ukazuje. To je boží, ale myslím si, že jsi mě trošku navnadil. Samozřejmě musíš se v tom trochu jako tím prokousat, protože v momentě, kdy se vracíš, když jdeš z jedničky na dvojku a z dvojky na jedničku a z jedničky na dvojku, tak si to tam dost těžko popíšeš. Jasně, no. Takže já si to popisuju na začátku takhle dopředu, jak je začátek, jak budu šlapat, tak to tam mám aspoň takhle napsaný. Abych věděl, že bude 1-2, 1-2. Jasně. Ale musím říct, že podle mě ještě tak 20 koncertů a začnu to vnímat naplno a bude to fungovat, jak má. Ale už teďka při koncertě jsem asi
čtyřikrát nevěděl, kam šlápnout, kouk jsem se a věděl jsem to. To je přesně ten model, že je to jako nápomocná rada. Je důležitý přestat se dívat sem, kam jsi se díval do teďka, a začít se dívat sem. Je to větší, hezčí a tak. No tak teďka teda, my jsme si říkali, že bys nám ukázal třeba na jedné písnice, jaký různý barvy, jakože to využití. Jasně. Takže tady je omylem, takže vidíme, že další krok bude dvojka, pak bude trojka, pak bude čtyřka a pak se vracíme na dvojku, trojku, čtyřku a jdeme na pětku. Pak už je sedmička, osmička, konec. Podle něj. Tak to zkusíme. Tak asi jo? To nemusíš hrát celý, že? Ne, já to velice zkrátím. Dobře. Že omylem, kdo zná, takže úvo. Krásně v tempu všechno, nastupuje riff, dvojka. Jdeme na sloku. A refrén. Speciál. A solo. Refrén, konec. To je fakt pěkný. Beď. Stál to za to po těch 4 letech. No teda. Super. A tohle je teda nad moje očekávání. Takže se ještě můžeme ukázat teda vychytávky, jak se ještě do něj třeba dostat, což je, se mi dobře, musí. Jo, to je pravda. Tak jo, tak uděláme teďka technickou část. Takže, já nevím, při konzíku něco se přestane to hrát, něco, jelikož ten pedalboard je tam napevno vevnitř, jak se chceš dostat dolů pod ty efekty, že jo. Takže jsme vymysleli takovouhle věc. Tady to má takovýhle bříško. Tak, a jsme uvnitř. Že tady je elektrárna, motor toho všeho. Je důležitý vibraci ten prostě kombine adaptér. To je co? To je Voodoo Lab samozřejmě. Má těch možností, prostě je tam toho zapojený strašně moc a všechno jde. Ale tím, jak je to specifický, takže už mi jednou odešel, mojí vinou teda, takže vozím záložní. Takže druhá věc, ta je na MIDI, to je rozdělovač MIDI, aby každý ten signál toho MIDI byl vlastně samostatný. Šel do svého pedálu, takže vlastně z toho bose velkého. Z toho bose vede jeden hlavní sem, MIDI kabel, a takhle jsou tři ven. Pro každý pedál. A tohle je značka G-Lab. No a to je přesně jedna z věcí, kterou mi pomáhal Tonda. Já bych tohle třeba jako nevěděl, nevymyslel. A on teda říkal, že když by se to dělalo jako, že by... Přes takzvaný MIDI True, že se to propojí přes ty efekty rovnou, takže je možný, že dojde občas k nějaký chybě. Prostě, že to nebude fungovat, jak by mělo. Potom, tady ta krabička, samozřejmě, tak bývá dva aparáty různý, když se spřáhnou spolu, tak to brumí. Tohle je krabička, která ten brum odstraňuje, otáčí fázi. Dostanu se k ní při koncertě tady jednoduše odsud, takže můžu ten brum... Přepínače, jasně. No, tady to nebrumí, ale třeba s tímhle se člověk setká, že přijede někam na koncert, kde to je nějak jinak, tohle se ozývá, přepnu je po brumu. No a tohle už jsou vývody ven a tak to je srdce. Střívka. No hele, tak já myslím, že pedalboard si teda vymazlil úplně nádherně, i včetně vizuální. Od kytarové zbrojnice máš jedničku s hvězdičkou. Ne, uf. Ne, fakt stálo to za to. Stálo to za to.
Tohle je takzvaný e-bow, elektrický smyčec se tomu taky říká a dělá to tady ty věci. A já to úplně miluju a nemůžu bez toho bejt, bez studiu. Na život to nějak nepraktikuju. Jo, to je šikovná věcička. Takže se teďka dostáváme přesně tady k těm doplňkovým věcem tvým, tak jaký struny, trsátka a tak. Tak nám ukaž, co tak používáš tady z těch. Tak takový normální věci, naleštění, kytar. Tohle je olejíček, co jsem dostal od Standy Papeže, ten se maže na struník, na kameny a na nulák a ono to pak klouže a líp to ladí. Tak nám ukáž, jenom ať se... To není firma, můžete si čuchnout. V tom je něco jiného. V tom je něco jiného. Klasicky všechno možné, co člověk potřebuje rychle. No, tak se dostáváme třeba k ladičce, tohle je oldschoolová ledička, kterou ale miluju a je skvělá, přesná, nesmí vám padat na zem a není do hluku. No, takže struny, takže tohle jsou struny, které používám s kurtizánama, jsou to 11,56 hybridy, to znamená 13 s 11 a nesmírně pevné struny, to znamená, že se tolik nechvějou, mají to jádro pevnější, to znamená, že líp ladějí a jsou hlasitější. A to je značka jaká? Clear Tone. Ale nevím, jestli to mám vůbec doporučovat, protože už půl roku čekám, až přijdou z Ameriky. A teda jako nepřeháním. Nechoděj. A ty ladíš, prosím tě, kytary normálně v jakém ladění? Většina těch písniček je drop D. Po případě je o půl tónu podladěná ta kytara, takže je na cis. Jasně. A nebo standardně normálně. Ečko. Jasně. Tak jak je, jinak nepodlaďujem nějak výraznějc. Dobře, a to ti stačí tato jedna tloušťka na všechny ty varianty? Na ty kurtizány rozhodně, na ty dva Firebirdy a tady tu Godinku, to mi stačí. A s vanastovkama na toho Greče a na to SGčko tak jedenáctky. Na takový ty sbírky z vedlejch růží a tak, tak jsou klasický jedenáctky. A na to SGčko mám 11,52. Takže máš rád jako tvrdší struny. A je to třeba i proto, že hraješ jako silnější? Nebo? Kvůli ladění. Jasně. Kvůli tomu, aby ten tón byl pevný a ladilo to. Jinak ve studiu jako nepohrnu ani desítkama. To se nedá nic dělat. Třeba jako solo, když točíš nebo něco, tak... Je to... Jenom si člověk na sebe plete bič, že to pak nezahraje při koncertě. Na ty jedenáctky s třináctkama. Trsátka, ty mi přivezl můj kamarád na učňáku, když mi bylo 16 let. Dunlopy, želvičky, žlutý 0,73. Prostě od 16 let jsem si jiný trsátko ještě nevyměnil jsem ho zkrátka. Vyzkoušel jsem jich spoustu a tohle je na všechno. I akustiky, všechno tím nahrávám. Je fakt, že strašně klouže, že se hrozně rychle opotřebovává, ale mám ho rád. Hele, co se týče třeba kabelů, máš nějak, nebo také na koncertech hraješ s kytary kabelem, nebo máš vysílačku mám. Máš jakou vysílačku? Shure, teď ti neřeknu, ale typ, no, má tu klasiku, co mají všichni, prostě profi. Ale prostě jsem se dostal do bodu, kde jsem si musel koupit další vysílačku, jako normálně, za 100 táců, protože mistři prodali nějaký frekvence, že ho změnili. Jo. A kdybys mohl si to nechat předělat, ale to by stálo 3/4 ceny nový vysílačky, no tak koupím ještě jednu, že jo, tím pádem. Je. Takže vysílačku a když šňůry, tak teda mám rád Monster Cable šňůry. No. Přemýšlím ještě třeba, nevím, mikráky, jestli na koncertech máš. Jsou tam dva páskáče a myslím, že 57 jedna, dvě. A máš to tak, že jako máš na každý bedně jenom jeden mikrák? Dva, právě že dva. Bere to čtyřma mikrofonama ty dvě kytary. Jo, dvě bedny. To třeba stojany na kytary, vozíš něco na koncertech nebo máš... Tenhle ten amp tam, který podle mě je naprosto dokonalej. Nezabere žádný místo. Že to máte pro celou kapelu. Tak kolik teďka vozíš kytar? Tři. Tři, ani nevozím náhradní. Ale to začnu. Přibalím teďka na další koncert, přibalím čtvrtou, protože nevím, proč ji nevozím. A náhradní hlava se vozí jedna. Orange. Že vždycky bereš buď... Gastone, vystřel. Už jsi tady schodil kytaru, běž. Slyšíš. Vycouvej.
couvej, to je pašák. Hodnej, pak něco dostaneš. Takže přátelé, jsme u konce. Mám radost a doufám, že se to bude líbit. Oh, určitě, určitě. Teda, že se to líbilo. Nic. Sice jsme vám to na začátku neslibovali, ale je soutěž, tak jdeme na soutěž, jo? Takže, přátelé, jdem na to rychle. Projedem, je to takový poděkování partnerům samozřejmě, který vám poslali do soutěže různý věci. Takže, za prvý jsou to tady kluci z Coffee Audio, který vyrábějí krom takovýchhle parádních čepiček, tak vyrábějí hlavně kytarový boxy, úplně božský. Tomášovi jsem to tady zrovna teďka říkal, vůbec je neznal, tak líbili se ti, vi? Moc, no. Takže moc. Tomáše zkontaktuju určitě s kofičkama a vy můžete mrknout na jejich web a kluci poslali čepičku a já jsem tam ještě vytáhl jedno dámský tričko, kdybyste chtěli, měli nějakou slečnu, tak může dostat kávečku na tričku. Tak, pak tady máme dalšího partnera, což je Janíček Pix. Vyrábějí takovýhle parádní nylonový trsátka český, který nekoužou, jsou tím známí, takže Janíček podporuje zbrojnici a vyrábějí skvělý trsátka, tak si můžete pořídit nebo otestovat, to máš dostal. Potestuju. Potestuješ. Mm-hmm. Třeba přesedláš na Česko. Po 40 letech. Možná, no, někdo říkal, no právě, že vůbec nekloužou, to mi vadí. Jasně, je to takový, jako kdyby si z lyží přesedlal na snowboard. No, něco takový. No, potom další do soutěže je tady takovýhle triko, což je od českého výrobce kytar akustických Furch. Děkujeme za podporu a za tričko do soutěže. A česká značka Vidara přispěla do soutěže tímhle parádním pedalboardem, přátelé. Ode mě dostanete ještě tady CDčko kapely Gingerhead, který jsme vydali před nějakou dobou a je pořád jako nový. A Tomáš pro vás má taky něco. Tak tohle. Tak jo, tak když si skončil toho CDčka, tak já s ním začnu. Takže my pro vás máme takhle zase CDčko. Jsem ti nedal CDčko, Prej, máš ode mě CDčko, tak mi ho přines, tak ještě tam nejdeš zbytek. To nevyšlám, se to neodevřeš. Tak jo, takže dostanete desku, poslední Honzikovou cestu, k tý bych rád řekl, že už to budou taky 2 roky, co jsme jí vydali, a k tomu jenom, že pilně zkoušíme na novou desku, která vyjde příští rok a už teď máme minimálně polovinu hotovou. Takže nám to jde a to nám drží palce, tak se má na co těšit. Těšíme se. K tomu přidávám trsátko. Maťo říkal, že lepší, že bude ohraný, takže je ohraný. Takže to je to trsátko, s kterým jsem tady hrál dneska. No a samozřejmě tričko. Velikost podle výherce. Takže až vyhrajete, jeden výherce může vyhrát, tak zavolám Tomášovi a dodej přesnou velikost a jak soutěžit najdete někde tady v popisku. Pod videem tam bude link a soutěž trvá asi měsíc, tak můžete soutěžit. Tak pozveme asi závěru na nějaké sociální sítě a weby a tak. Máte webové stránky, počítáme, jako každá kapela. Mm-hmm. Do minulého týdne jsme je měli a pak jsem dostal mail, že doména expirovala. Takže si ji pokusím zaplatit a získat zpátky, takže bude dobrý. Takže budeme se přemenovat. Zatím nějaký Facebooky a Facebook, Instač, jasně. Jasně, takže to je klasika, kurtizány. Já vás taky samozřejmě pozvu v závěru na moje weby, takže Maťo Mišík nebo spíš kytarová zbrojnice.cz. Najdete mě taky na Facebooku, Instagramu, Twitteru a tak. Tak tam můžete sledovat nějaký tady kytarový dobrodružství taky. Takže tímto se asi loučíme. Je to všechno. Je to všechno.
Zdravíme všechny naše kytarové kamarády, Tondu Salvu a kluky, co tady se podíleli, a Standu Papeže, viď. Tak jasně. Tví anděle. Standovi Papežovi moc díky, Tondovi Salvovi díky, Kosmimu díky, všem, kteří mi jako pomáhají. Tak jasně. A mě, abych na někoho nezapomněl, tak už toho nechám. Tak se mějte hezky, my se tady loučíme. Co říct závěrem, dorežte na koncert Kurtizán. Hrajeme pořád. Jste koncertní živá kapela. Ne? Teďka jo, no. Tak jo. Takže přijďte, stojí to za to, teď jsme hodně dobrý. Tak já dorazím a vydržte taky a mějte se hezky. Čau. Ahoj. Ahoj.